Aktuální plán a věci, co jsem zjistil k tomu, jak žít ten komplikovaný život, který chceme tak nějak žít. Co je k tomu potřeba? Je potřeba mít za prvé, musím připojit tušku. Potřeba za prvé mít vyřešenou daňovou rezidenci, jo, což je vlastně místo, kde ty si bereš v kalendářním roce peníze. Jo, to je jednoduchý. Takže za prvé je daň rezidence. A k tomuhle je nejlepší, vyloženě nejlepší, Gruzie. 1%. A Gruzie, případně ještě Dubaj, ale to je dražší. Jo. A to je ve výsledku dvě takové možnosti. Dále je potřeba se odhlásit jakoby z Česka ze všeho. Takže trvalý pobyt, pojištění a tak dále. Jo. Tímhle my co uděláme, tak Česko má prostě strašně vysoký daně. Jo. Až jako 20-30%. Plus tady máš povinný pojištění, který v Gruzii vůbec není, v Dubaji není, nebo v Dubaji asi je. Ale tak. Ještě zpátky do daňové rezidenci. Ty tam musíš být 183 dní v roce. Jo. To je prostě nevýhoda. Je to 6 měsíců, takže půl roku ty nemusí to být v kuse. Jo. Můžou to být 3 měsíce a pak třeba na konci roku další 3 měsíce. Ale musí to být těch 183 dní v roce. A tohle je pro roky, kdy ty chceš si vybrat peníze. Jo, protože v Gruzii máš jenom 1% daň, 1% daň, takže v momentě, kdy ty si chceš vybrat ty peníze, tak jsi v té Gruzii prostě půl roku. A 3 je firma, jo. Firma a ještě 4 tady dám cestování, jo. A to je Bali, Sri Lanka a td. A tak dále. Tak, teď k čemu jít tady v těch bodech. My bychom měli mít založenou firmu někde. Klidně může být na víc místech. Můžeme mít firmu v Česku, můžeš mít firmu v Gruzii a můžeš mít nějakou holdingovou firmu klidně ještě někde jinde. To tak nějak nezáleží. Pokud jakoby bude nějaký logistický biznis třeba v tom Česku, tak je asi dobrý mít českou. Pokud budeme mít to online software, tak je mít dobrou ještě firmu v Gruzii. A proč firmu? Protože my přes firmu můžeme podnikat a zároveň to je samostatná entita právnická. Jo. To znamená, že ona má svoje peníze, svůj bankovní účet, drží ty peníze, prostě to. To znamená, že my ty peníze můžeme držet tady. A to právě přichází tady k tomuhle. Protože s tím prvním způsobem, kdy máme jen tu daňovou rezidenci, tak musíme tam být někde 183 dní v roce. Pokud bych ale chtěl žít třeba 2, 3, 5 let na Srí Lance, tak budu daňový rezident tam, což ale nechci, protože tam mají prostě 40% daně, jo, nebo 30, prostě podobně jak v Česku, jako vysoký. Všechno ostatní je tam levný, jo, ale nechci si vyplácet peníze osobně tady. To znamená, že já klidně můžu žít na té Srí Lance prostě několik let
ale musím mít založenou tu firmu, přes kterou podnikám a peníze držím v té firmě. To znamená, že pro tohle musím mít našetřený, zdaněný peníze třeba z předchozího roku a z těch prostě jako žít. A příjem mám, ale je prostě v těch firmách. Jo? Pak jsou nějaký způsoby, jako prostě to DPP, dividend a nějaký jako limity, způsoby, jak si vytáhnout menší částky těch peněz, jako bez daní. Jo? A to je tohle. Tak pojďme k tomuhle bodu a to je odhlásit ČR. Proč odhlásit ČR? Protože ČR, ty když tady jsi přihlášený, máš tady trvalý pobyt, tak ti vzniká povinnost mít zdravotní pojištění, sociální pojištění, platit prostě daně a tady tyhle ty věci, což je spousta prostě dluhů, které ti můžou naskákat. Takže to je jako priorita, tohle se odhlásit a ty můžeš být klidně v tom Česku jako několik měsíců v roce. Neměl bys tady být těch víc jak 183 v roce, ale klidně můžeš, protože když se pak přihlásíš, dejme tomu, že bych se rozhodl a chci žít teď 5 let v Česku, tak ty se můžeš znova přihlásit a ten čas, když jsi byl pryč a když jsi v Česku, tak ty jsi tady neměl prostě nic aktivního, takže ti nevznikal žádný dluh. Jo. Takže klidně se jako můžeš znova přihlásit do Česka. Ale můžeš být v Česku i jako nerezident, jen by to asi nemělo být víc jak toho půl roku prostě v roce. Jo. Abys měl tu rezidenci někde jinde. A decid asi jako jo. To znamená, že ty potřebuješ zbavit těch českých povinností, které jsou prostě nevýhodné. A zároveň potřebuješ mít daňovou rezidenci někde jinde. Tu rezidenci máš automaticky v zemi, kde jsi víc jak 183 dní v roce, nebo tam máš centrum zájmu. A pak jsou ještě výjimky, když bychom fakt jako byli rich a měli majetek v nějak 30 milionů, něco takového, tak můžeme být high net worth individual a už se tě tady tyhle pravidla tolik netýkají. Už se tě tolik netýkají, takže to je taky možnost. A tak, další věc je ta firma. Díval jsem se na research. My budeme mít v Gruzii tu 1% živnost, na to můžeme podnikat, ale bylo by dobré mít i tu firmu, kde je 0% plus 4% dividenda. 0% jako celkový. Ale jenom pro IT služby. Takže prostě tady tato struktura je trošku, ne že komplikovanější, ale prostě to musí vymyslet a nejlíp to vymyslet přes více lidí, kterým věříš. Protože tak jo, když bychom měli třeba SRO v Česku, který bude dělat třeba tu logistiku, třeba tu maču a já nevím co všechno, tak my můžeme, pokud by tohle SRO bylo třeba Filipovo nebo Danovo, nebo klidně tátovo, nebo něco takového z tety, jo, může to mít moje teta, tak ona může fakturovat třeba téhle firmě nebo teta, tu rodinu asi bych tam trošku vynechával, to už může být takový shady, ale může to fakturovat tady jako jo, do té firmy. A pak můžeme ještě nějakou tu holdingovou společnost, ale to už jsem se tolik nedostal k tomu. No a co se týká toho cestování Bali a takhle, tak tam máš prostě nějaký víza. Sri Lanka máš třeba vízum maximálně na půl roku, jakože můžeš to 3krát prodloužit.
Ale většinou je to třeba na 2, na 3 měsíce, pak musíš někam odletět, pak můžeš znovu přiletět a ono se ti to vyresetuje. To je tohle. A takhle to je k tomu jako komplikovanému životu, co prostě chceme, jo, protože je to fakt. Ty vole, je to prostě složitý, no. Je to prostě docela složitý, aby to bylo výhodný a nejlepší je mít prostě fakt založenou někde tu firmu. Ale pak je problém s tu daňovou rezidencí, ty si nemůžeš vybrat třeba 3 miliony korun, nebo já nevím kolik. Protože ty to budeš danit v té zemi, kde jsi daňový rezident. Jo, to znamená, i když mám tu daň třeba 0% nebo 4%, tak já pokud budu žít tady na té Srí Lance nebo to a pošlu si to tam, tak to budu muset ještě zdanit. Tam pak je smlouva o dvojím zdaněním mezi většinou zemí. A to znamená, že tam je ten rozdíl. To znamená, pokud tam daním třeba 4% v Gruzii na dividendě, tak bych platil zbylejch třeba 25, pokud tam je 30% daň, tak třeba 26% na té Srí Lance, což je prostě randál a nevyplatí se to při velkých částkách, že jo, prostě. Takže ono je lepší prostě ten 1 rok letět někde tady, tam vybrat ty prachy, aby byly zdanění a pak můžu tady a žít z těch zdaněných prachů prostě, jo. A je to takový prostě komplikovanější a tak to je prostě, no, tohle život. Takže můžeš cestovat i ten rok prostě, co budeš tady jako daňový rezident. Můžeš klidně letět do Česka, můžeš být klidně 2 měsíce v Gruzii, 3 měsíce v Česku, pak třeba letět si 2 měsíce v Srí Lanku a zbytek roku třeba v Gruzii a přiletět ještě na Vánoce třeba na týden jako, nebo na 2. To jako by můžeš, jo, to jako můžeš a je to vlastně jedno. Takže tak, jediné, co ještě jsem nezjistil, a to zjistím, tak jak to funguje se zaměstnáním, protože když bys měl nějaký zaměstnání, ale žil někde jinde, byl bych třeba daňový rezident skrz to podnikání, ale třeba bych měl ještě normální nějaký zaměstnání, tak nevím, jak to funguje tohle. Tak to asi nějak moc neřešíš, si myslím. Neřešíš, protože to za tebe by měl platit ten zaměstnavatel. Ale nevím, jestli ty to, nevím, to bych kecal. Ale tohle je prostě, jak to udělat, jo, abys mohl prostě žít na pláži, surfovat, žít v levné zemi, kde je levno, Thajsko, Bali, Srí Lanka a podobně. Zároveň mohl podnikat, to znamená, musíš mít založenou firmu, případně ze začátku tu živnost. Musíš mít někde daňovou rezidenci, to je prostě těch 183 dní v roce. A tam prostě můžeš vybírat prachy, jakmile tohle budeš mít. Jo, takže a odhlásit se z Česka prostě, to je asi nejvýhodnější, nebo takhle, je to nutnost. Kdykoliv, kdy letíš někam pryč, odhlas se naprosto. Jo, nevím, jak je jakoby složitý proces pak jako se přihlašovat, odhlásit se easy, to jenom zajdeš na nějaký úřad, odevzdáš občanku a odhlásíš se z ostatních věcí. Ale tak no. Ale prostě tak.